Nemá se neodporovat zlému, dacanům, zločincům i tomu, co bylo za války. Samozřejmě závisí na situaci, jestli na to člověk má a jestli tím nespůsobí více škody. Když se do toho ale člověk dá, tak musí vydržet. Nesmí zůstat na půl cesty. I můj otec říkal, že jestli je to cesta, jak se dostat ze spáru gestapa, tak i za cenu, že bude perzekuovaná celá rodina. Řekl, že rodina na to doplatí, ale neřekl, že byla chyba nespolupracovat, i když to nakonec stálo lidské životy. A já si to myslím také. Řekl Milan Zapletal. Narodil se 23. října 1924 ve Velkých Bílovicích. Bratr Libor Zapletal odešel na začátku okupace bojovat do zahraničí a do protektorátu se vrátil jako parašutista v řadách výsadku Bajvuak. Byl však záhy zatčen a nucen ke spolupráci s gestapem. Pozatýkána byla nakonec celá rodina Zapletalova. Milan prošel koncentračním táborem Osvětím a Buchenwald. Po válce vystudoval medicínu. Na středu 15. března 1939 a na cestu do Hodonínského gymnázia si Milan Zapletal vzpomíná, jako by to bylo dnes. Nakřižovat se stála německá hlídka a HALT! byli odporní vzhledem, zablácení, oškliví, sveřepé ksichty, helmy. Byl to nepříjemný dojem. Ve městě je už i německá tajná policie, obávané gestapo. Za pár let je prakticky na vlastní kůži pozná celá rodina Zapletalova. Především nejstarší bratr Libor Odešel roku 1940 bojovat do zahraničí a do protektorátu se vrací v noci z 27. na 28. dubna roku 1942 v řadách para skupiny Bajbuak. Krom zapletela i tvoří Jindřich Čoupek a František Pospíšil. Skupina však pohromadě dlouho nevydrží. 2. května je Libor ve chvíli, kdy chce ve Zlíně kontaktovat svého bratra Lumíra, zatčen. Na služebně brněnského gestapa přislíbí spolupráci a je propuštěn. Když pak po několika dnech přijíždí do podiví na zarodiči, rychle vzniká plán na to, jak Libora před gestapem dostat do bezpečí. Tajná policie však ztrátu potenciálního konfidenta nechce připustit. Hned druhý den se v podivíně Poliborovi ptá. Na poprvé se gestapáci spokojí s výmluvou, na podruhé si už místo Libora odváží rodiče tří bratrů zapletalových. Odešli. Díval jsem se z okna, jak za nimi zaklaply dveře černého auta a od té doby jsem je nikdy neviděl. Pomínal Milan zapletal na okamžik, kdy se ještě neplnoletý ocitl v celém domě sám. Otec i matka jsou z Brna převezeni do vyhlazovacího tábora Auschwitz-Birkenau. V osvěti mi končí i jeho bratr Lumír. Libor se skrývá, pod falešnou identitou se pokouší o ilegální přejezd do Švýcarska. Je však zadržen na peróně nádraží v německém Karlsruhe a deportován zpátky do protektorátu. Až po nějakém čase policie zjistí, o koho se jedná. Libor zapletali je po roční samovazbě 27. září 1944 v 10 hodin dopoledne bez soudu oběšen v koncentračním táboře Maudhausen. Mezitím si tajná policie přichází i pro posledního z rodiny milana. V srpnu 1943 putuje do Osvětimi. V první polovině roku 1944 je však transportován do Buchenwaldu na základě intervencí protektorátní vlády, která vymohla, že v Osvětimi nebudou dále vězněni Češi nežidovského původu. Poměry v Buchenwaldu jsou přeci jen o něco snesitelnější. Dožívá se zde osvobození a v květnu roku 1945 se vrací do rodného podivína, kde nachází rodný dům zcela vybydlený. Z rodiny Zapletalovi válku kromě Milana přežil pouze jeho bratr Lumír.